vážení cestující, mezistátní vlak NDR číslo 10.03 společnosti RegioJet směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Smilov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Košice, pravidelný odjezd 7:50, odjede od druhého nástupiště severní část, služebně z první kolej. Prosím, ukončete nástup. Ladies and gentlemen, on the north section, the platform 2, please board the international train RJ number 1003 of RegioJet Company to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Ostrava, Smilov, Ostrava, Hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín and Košice. Scheduled departure at 7:50 a.m. The train is ready for departure. Vážení cestující, osobní vlak číslo 88-18-3S7 společnosti České dráhy ve směru Praha-Radotín, pravidelný odjezd 7:48, odjede od prvního nástupiště jižní část, služebně z 9. kolej. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Číslo 960 Vysočina, linky RCHL, společnosti České dráhy ve směru Praha-Smíchov, odjede od druhého nástupiště jižní část, služebně ze 7. kolej. Pravidelný odjezd 7:52. Vlak LE číslo 1251 společnosti Leo Express ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Smilov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín odjede od nástupiště 1B, služebně spojuje 13 děl. Pravidelný odjezd 8:08. Ladies and gentlemen, platform 1E is on the train number 1251 of Leo Express company to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Smilov, Ostrava, Hlavní nádraží, and Bohumín. Scheduled departure at 8:00 a.m. Společnosti České dráhy ve směru Trutnov hlavní nádraží odjede od třetího nástupiště severní část, služebně z druhé kolej. Pravidelný odjezd 8:11. Upozorňujeme cestující, že tento vlak jede ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Hluk hlavní nádraží odklon. Z důvodu jízdy po odklonové trase vlak neobsluhuje stanici Praha 1. Na odklonové trase vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Vysočany. Děkujeme za pochopení. Express číslo 542, jižní express, linky X7, společnosti České dráhy, ze směru České Budějovice, přijede České nástupiště, severní část, služebně na 28. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice, pravidelný odjezd 7:56. Ladies and gentlemen, the express number 542, jižní express, the company České dráhy from České Budějovice is approaching the north section of platform 6. The train goes on to Praha Holešovice. Scheduled departure at 7:56 a.m. Rychlý číslo 977 Vysočina, linky RTL, společnosti České dráhy ve směru Havířov-Dubnov, Křižanov a Brno hlavní nádraží, odjede od 5. nástupiště, severní část, služebně z 24. kolej. Pravidelný odjezd 8:04. Osobní vlak číslo 2021 linky S-Prodě společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešov u Prahy odjede od 7. nástupiště, jižní část, služebně ze 30. kolej. Pravidelný odjezd 8:05. Rychlý číslo 960 Vysočina, linky RTL,
sedmé kolejo. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připravení k odjezdu. Vážení cestující, odchylí číslo 772 Veronika linky R16 společnosti České dráhy ve směru Rokycany, Plzeňany nádraží a Kratovy odjede od 4. nástupiště v jižní část složením z 20. kolej. Pravidelný odjezd 8 hodin 13 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 10655 linky S8 společnosti České dráhy ve směru Hrana Radotávy a Čerčany odjede od 5. nástupiště v severní část složeně z 22. koleje. Pravidelný odjezd 8 hodin 10 minut. Express číslo 531 Jižní Express linky X7 společnosti České dráhy ve směru Tábor a České Budějovice. Pravidelný odjezd 8 hodin 1 minutu odjede od 5. nástupiště jižní část složeně z 22. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připraveny k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the south section, platform 5, please board the express number 531. Yijin Express on EX, serving with the company Chester Gahu to Kahur and Chester Ludovica. Scheduled departure at 8:01 a.m. The train is ready for departure. Číslo 874 Světava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Česká Přerová přijde ve druhém nástupišti jižní část složeně na 7. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Smíchov, pravidelný odjezd 8 hodin 2 minuty. Rychlý číslo 865 Světava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov přijde ve třetím nástupišti v severní část složeně na 8. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 7 hodin 57 minut. Vážení cestující, rychlý číslo 977 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Kamenčků Brod, Křižanov a Brnohradní nádraží. Pravidelný odjezd 8 hodin 4 minuty odjede od 5. nástupiště v severní část složení z 24. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připraveny k odjezdu. Express číslo 542 Jižní Express linky X7 společnosti České dráhy ve směru Praha Holešovice. Pravidelný odjezd 7 hodin 56 minut odjede od 6. nástupiště v severní část složení z 28. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připraveny k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 6, please board the express number 542 Yijin Express on ES 7 with the company Chester Gahu to Praha Holešovice. Scheduled departure at 7:56 a.m. The train is ready for departure. Číslo 865 Světava linky R19 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží a Brnohradní nádraží odjede od 3. nástupiště v severní část složeně z 8. koleje. Pravidelný odjezd 7 hodin 57 minut. Rychlý číslo 868 číslo 2021 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd 8 hodin 5 minut odjede od 7. nástupiště jižní část složeně ze 30. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připraveny k odjezdu. Rychlý číslo 874 Světava linky F19 společnosti
prosím, ukončíte nástup. Vrak je připravený odjezdit. Osobní vrak číslo 92 Junonec do Fázaní linky R49 společnosti České dráhy ve směru Hledočka Cázaná. Pravidelný odjezd 8 hodin 22 minuty je přistání České nástupišti jižní část služebně na 28. kolej. Vážení cestující, vlak LR číslo 1251 společnosti Leo Express ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Synov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 8 hodin 8 minut, odjet od nástupiště 1B, služební spoj 13 let. Prosím, ukončete nástup. Ladies and gentlemen, platform 1E, please board the train at E number 1251 of Leo Express Company to Pardubice or Nádraží Olomouc, Hlavní nádraží Přerov, Ostrava Synov, Ostrava Hlavní nádraží and Bohumín. Scheduled departure at 8 a.m. The train is ready for departure. Vážení cestující, osobní vlak číslo 10655 linky S8 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové a Čerčany, pravidelný odjezd 8 hodin 10 minut, odjede od 5. nástupiště v severní část, služebně z 22. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Číslo 923 Drakonoš, linky R10, společnosti České dráhy ve směru Trutnov hlavní nádraží, pravidelný odjezd 8 hodin 11 minut, odjede od 3. nástupiště v severní část, složený z 2. koleje. Upozorňujeme cestující, že tento vlak jede ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Vrnburg hlavní nádraží odklonu. Z důvodu jízdy po odklonové trase vlak neobsluhuje stanici Praha 1. Na odklonové trase vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Vysočany. Děkujeme za pochopení. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Číslo 772 Peronka, linky R16, společnosti České dráhy ve směru Vraticany, Prezentavní nádraží a Klatovy, pravidelný odjezd 8 hodin 13 minut, odjezd od 4. nástupiště jižní část, služebně z 20. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8820 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Karlštejn a Berlín odjede od 3. nástupiště jižní část složeně z 8. koleje. Pravidelný odjezd 8 hodin 18 minut. Vážení cestující, Mezistátní expres číslo 141 Ostrava linky X1 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Synov, Ostrava hlavní nádraží, Český Těšín a Žilina. Pravidelný odjezd 8 hodin 23 minut. Po třetím nástupišti severní část. Společnosti České dráhy
posledního náskupišti, severní část, složeně na 8. koloně. Express číslo 562, západní express, linky X6, společnosti České dráhy, ve směru prezentání nádraží, odjedy od prvního náskupiště, jižní část, složeně z 9. koloně. Pravidelný odjezd, 8 hodin 47 minut. Ladies and gentlemen, on the south section of platform 1, please board the express number 562. Zapadni Express line EX6 of the company Chesed Rahi to Buzan Wadi Nadraji and have scheduled departure at 8:43 a.m. Společnosti České dráhy ve směru Ledeče Cázaro, odjedy od Českého nástupiště, jižní část, složení z 28. koloně. Pravidelný odjezd 8 hodin 22 minuty. Osobní vlak číslo 88 20 S7 společnosti České dráhy ve směru Karlštejn a Berlín. Pravidelný odjezd 8 hodin 18 minut. Odjedy od třetího nástupiště, jižní část, složeně z 8. koloně. Prosím, ukončete nástup. Vrak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, mezistátní expres číslo 141 Ostrava, linky X1 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Sudok, Ostrava hlavní nádraží, Rovný, Český Těšín a Žilina odjede od třetího nástupiště v severní část, služebně z druhé koleje. Pravidelný odjezd 8 hodin 23 minuty. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 3, please board the International Express number 141 Ostrava line EX1. The company just did not need to Paprovice or the Nadraji Airlines from the Nadraji Ostrava Sinov, Ostrava from the Nadraji Bohemia, Český Těšín, and Žilina. Scheduled departure at 8:23 a.m. Vážení cestující, mezistátní vlak trajede číslo 75 Budrovana, linky X3 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vídeň, Bánhof a Graz, Bánhof. Pravidelný odjezd 8 hodin 44 minuty bude přistaven ke třetímu nástupišti jižní část, složení na druhou koloně. Passengers, announcement. The International Wheeljet Train number 75 Indobora EX3. The company just came out to Paprovice, Hlavní nádraží, Brno, Hlavní nádraží, Břeclav, Vídeň, Hauptbahnhof, and Graz, Hauptbahnhof, is approaching south section of platform 3, scheduled departure at 8:44 a.m. Osobní vlak číslo 7750 společnosti KJC doprava ve směru Praha Zlín odjede od 4. nástupiště jižní část složeně z 20. koleje. Pravidelný odjezd 8 hodin 40 minut. Osobní vlak číslo 9211 posázání linky R43 společnosti České dráhy ve směru Ledečka Cázaro. Pravidelný odjezd 8 hodin 25 minuty odjede od 6. nástupiště jižní část složeně z 28. koleje. Prosím, ukončte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní expres číslo 141 Ostrava, linky X1 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Sinov, Ostrava hlavní nádraží, Rovný, Český Těšín a Žilina. Pravidelný odjezd 8 hodin 23 minuty odjede od třetího nástupiště v severní část, složeně z druhé koleje. Prosím, ukončte nástup. Vrak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the north
shall express number 141. One. The company just got back to Pakunica or the Nandraji Paramount from the Nandraji Ostrava Spinoff Ostrava from the Nandraji Bohemian just in addition in June. Scheduled departure at 8:23 p.m. The train is ready for departure. Nezistávníma euro společnostou Slovstavnice ČES Berliner Linky X je společnosti České dráhy vesnou ústí na daném hlavní nádraží, učení hlavní nádraží, Bát Šangal, rozvod Magdvárhov a Hamburg Altona. Pravidelný odjezd 8:26 bude přistavený v České nástupišti složeně na 26. kolí. Passengers, announcement. The International Bureau City Train number 176-89-ES-5 of the company just did not need to Uski and Yoma, Lovina Regia, Vichy, Lovina Regia, Bad Chandao, Elizabeth, Outbound, and Hamburg, Altona is approaching Platform 6, scheduled departure at 8:26 a.m. Spěšný vlak číslo 1596 cyklo prvý společnosti České dráhy ve směru Blatná odjede od třetího nástupiště v severní část složeně z osmé koleje. Pravidelný odjezd 8:36. Osobní vlak číslo 2523 Estrově společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešek Pravý odjede od sedmého nástupiště jižní část složeně ze 30. koleje. Pravidelný odjezd 8:35. Vážení cestující, mezistátní vlak Rejže číslo 75 Lindobana Linky X jsou společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Prvnohradní nádraží, Břeclav, Vín, Hauptbahnhof a Graz, Hauptbahnhof odjede od třetího nástupiště jižní část složeně z druhé koleje. Pravidelný odjezd 8:44. Ladies and gentlemen, on the south section of platform 3, please board the International Railjet train number 75 Indomaratan EX3 of the company Chiska Rami to Pakunica Lovni Nandraji, Nano Lovni Nandraji, Vreslav, Dean, Outbahnhof, and Graz Outbahnhof. Scheduled departure at 8:44 a.m. Rychlý číslo 730 Lužnice Linky R17 společnosti České dráhy ze směru Veselí na Lužnicí přijde 6. nástupišti k 7. část složeně na 28. koli. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Holševice pravidelný odjezd 8:27. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9780 cykloháče společnosti České dráhy ve směru Poleší a Slaní pravidelný odjezd 2:04 bude přistaven ke druhému nástupišti jižní část složený na prvním kole. Rychlý číslo 1272 společnosti KŽC Vyprava ve směru Kionu a Mšeno odjede od sedmého nástupiště v severní část složeně ze 32. koleje. Pravidelný odjezd 8:36.